Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbus, vás u dalšího videa z hry Kingdom Come Deliverance na hardcore režim. No a v minulé epizodě jsme teda začali pomáhat tomu ptáčkovi s těma jeho dobrodružstvíma milostnýma. No a máme počkat 24 hodin, nebo nějak tak, já zkusím teda počkat, aha, tak počkáme teda 24, aha, tak nasycenost 0, to úplně není dobrý. Půjdeme předtím do lázní. A až se vrátíme, tak uvidíme co. Teď rychle teda zajedem. Tak jo. Máme to vyřešené, ty lázně. Počkáme teď teda tu dobu danou. Počkáme do... takhle prostě. Když nám to zase ruší celou nasycenost. Já se pojebu. Tak počkáme do 11 a když tak potom začneme to čekat znova. No úplně jsme do lázní, nejspíš když se vidím na tu nasycenost a na tu odpočatost. Tak do 10. Uvidíme, jestli už tam ptáček bude ready. Nebo ještě ne. Počkej do rána a pak se stav za ptáčkem. Ale já ještě předtím ještě... dej Bůh zdraví. A tebe nechcu. Měj se pěkně. Nechcu majitelku. Pozor. Aha, majitelka je vedle. Už jsem si říkal, co to má být. To rychle přeskáčem. Chtěl bych využít služeb blázní. Blázinský. Tak, dobré. To už teda fakt máme vyřešený úplně. Nasednem na koně. Já doufám, že tady tohle už bude poslední epizoda, protože to by nám tak vycházelo, že potom s tím ptáčkem už odjedem. Nalezneme znova teda ptáčníka. A vlastně si teď můžeme naposledy kochat, doufám teda, že už naposledy. Už té hry mám docela dost, ona jak je zalagovaná, celá zabagovaná. Už mě to trošku serenou, popravdě. Musím se přiznat. To nechci. Já chci mapu. Abych viděl, kde ptáčník. Ptáčník tu, že? Takže jdem za ptáčníkem a uvidíme, co nám poví hezky. Já už si to úplně nepamatuju, hele, ptáčník je hned tady. Takže suprovka. Pojď sem ptáčníku. Zdáš Bůh, co chceš? Co asi? Doručil jsem ty věci, jak jsi chtěl. Já vím, můj špech už mi všechno pověděl. Měla na sobě šperk přesně podle dopisu. Takže půjdeš s ní na tu schůzku? To rozhodně ne. Nemůžu na ní dorážet jak nadržený čokl. Musíme to v ní nechat pěkně uzrát. A ty mi zatím seženeš lek. Ježišmarja. Co pak ty těm babským driákům věříš? Kde pak babský driáky? Tohle je naprosto ověřený a bezpečný. Jo. Jeden chlapík sázavě prodává něco, čemu říká lektvar osobní neodolatelnosti. A prej ručí za úspěch. Lektvar osobní neodolatelnosti? To zní jako tutovka. Dobře, seženu ho pro tebe. Vím, že na tebe je spolech. Tady máš peníze na výdaje. S Bohem. Hovno, 200, dobrý. Natiska má roztrhané. Láma trčí z prdele. Co to meleš? Jako pan ptáček, nebo kdo? Dobře. Takže musel za šarlatánem, ale ten pokud vím, tak ten je v ledečku, ne? Teď už. No, ten je v ledečku, tak zajedem za ním. Tady ho máme. Podíváme se na něho. Sůl skropená kvavýma slzama svato jakubský madon. Prosím tě. Heleme se, koho tu máme. Návrat ztracenýho syna. Já věděl, že se jednou vrátíš. Nech mě hádat, viděl jsi to ve snu. Já věděl, že s tím přijdeš. Já měl taky sen. Tak ty taky? Přece jenom ses ode mě něco naučil. Jo, zdálo se mi, že se na mě sesypala banda nasraných vesničanů. A jo, tak to je nešťastný nedorozumění. No, co naděláš? Jo, nedorozumění. Já jim to vysvětloval, ale asi mě přes všechny kopance do zadku neslyšeli. Dobře. Prej víš něco o nějakým lektvaru osobní neodolatelnosti? O, samozřejmě. Prastará receptura, možná ještě starší. Aha. Samotným Mojžíšem prověřena. Mojžíše? Jak myslíš, že se mu povedlo vodit svůj lid? 40 let pouští. Je to nesmírně účinný lektvar. No, to nepochybně. Kolik za něj chceš? Moudrost našich předků není nějaká laciná cetka, co koupíš na jarmarku. Ajaj. Chtěl snad Ježíš něco za svý zázraky? Ale když už se zeptal, co třeba... ty vole, to je moc. Cože, tolik? To je zlodějna. Jak pravil král Šalamoun, poctivost je výsada bohatých.
Nebo kdybys chtěl, tak ti ten lektvar za drobnou službičku sám namíchá. Už zase. Jo, uděláme to. Takhle se mluví se svým mistrem? Že ti není hamba! Omlouvám se, mistře. Nechal jsem se strhnout svou touhou povědění. Rozumím tvý nedočkavosti, ale cesta za poznáním je dlouhá a trnitá. A vede ven oknem. Dobře, no. Tak co ode mě chceš teď? Ach, můj drahý učedníku, všechno šlo k čertu. Nemám skoro ani na chleba, spím na slámě a místní burani si ode mě nic nekoupí. Vůbec se nedivím. Že prej mi nevěří. Jako bych byl nějaký šarlatán. No, věřil bys tomu? Vypadá snad takhle v obličeji podvodníka? Já jsem přece počestnej obchodník s posvátným zbožím, který nechce nic, než ulevit svým trpícím bližním. Mlčet. Uchví, kdy sem ze Sázavy dorazí ty špinavý pomluvy, co tam o mně šířej. Neměl bych se tu moc zdržovat, ale dokud aspoň něco neprodám, tak vyrazit nemůžu. Proto by to chtělo místní trochu popostrčit k té štědrosti k bližnímu svýmu. Jasný. Nebudu kvůli tobě mlátit lidi. Ale za koho mě máš? Já bych ani mouše neublížil. Násilí je pro tupce. Musíme je přesvědčit, že se bez mýho zboží prostě neobejdou. Například, jak by se ti nebožáci ochránili před takovým revenantem? Strašidlo? Jaký jako? Navrátilec z hrobu. Mrtvý tělo, který duše neboštíka nedokázala opustit. Zasvožívá a z hněvu ze svýho osudu se mstí na živejch. Jo, to jsem jednou viděl. Byl to nějakej ožrala, který šel domů z hospody po tom, co všechno prohrál v kostkách. Dost! Takovej revenant je vážná věc. Tak co? Věděl bys, co s ním? Zapálit a pomočit. Tak. Zapálit a pak pochcat? Ty si z toho utahovat nepřestaneš. Nikdy. A to seš můj študovaný učedník. To takovej vesničan, který o tom ví kulový, si sám už vůbec neporadí, chudá. Je naší svatou povinností je na tuhle hrozbu připravit. Jasné. A jak to chceš udělat? Je to tu samej nevěřící Tomáš. Tak je budem muset přesvědčit. Budem k tomu potřebovat hrob. Ale musí být prázdnej. Po cestě do Sázavy jeden je. Ale má to drobný háček. Co to okay. Je? Není prázdnej. Ještě není tak Ježišmarja. Úplně prázdnej. Ne, úplně. Co to znamená? No, musíš ho nejdřív vykopat. Potřebuju lopatu. Jo. Hezky to vykopej a pozbírej ostatky. Ať tam z nich nic nezbyde. A co mám s těma ostatkama dělat? Zatím si je nech. Takový ostatky mrtvýho se můžou hodit. Pane bože. No, paráda. A jak o tom strašidlu řekneme lidem? Každá vesnice má svoji drbnu. Tady mají taky jednu a ta ti roznese zprávu rychlejc než 20 poslů na nejrychlejších koních. Jasně. A co mám tý drbně říct? Stačí, když nějak nenápadně zmíníš ten prázdný hrob. A vsadím se, že do večera o tom bude mluvit po celý vesnici. Mm-hmm. Kde tu ženskou najdu? Poslední dům nalevo, při cestě na Sázavu. Byl to první člověk, se kterým jsem tady promluvil, než jsem přišel na náves. Už jsem tam měl nachystaný nezrovna vlídný přivítání. Bába jedna, udrbaná. A nic víc? Ale jo, rovnou se jí vyptej, kdože tam byl pohřbenej, ať máme s čím pracovat. Takže vykopat hrob a promluvit si s drbnou. A nezapomeň ty ostatky. Vyber je. Jinak na toho navrátilce nikdo neuvěří. Jasné. Teda pochůzky pro ptáčka se vždycky nějak děsně zvrtnou, ale...
že budu vybírat hroby. Kristapán. No dobré, tak jdeme na to. Vykopej hrob. A kde ho máme konkrétně? Myslím, že je tady někde nahoře. A jedeme pro něj. On je tam na tom kopečku. Takže to bude v pohodě. Myslím teda, že to bude v pohodě, uvidíme. Tam rychle vyjedu a bude to cajk. Tohle to je jako ono, jo. Ty probíš, že ano. Aha, tak není. Aha, tady vedle to je. Tak to bude bomba, ty ve hrob vykopat. Nesmíme to pokazit. Tak to je krasavec. Protože to musím všechno. Ježiši, co to dělám? Jak to mají latinsky pojmenovaný? Jindřich ploskoskok, klasika. A jedem se teda promluvit s místní drobnou, aby se neřeklo. Ale s čumy, jakože tam měli ty kosti takhle. Já jsem tam quest jednou dělal, posral jsem ho, jako, co si ten lektvar vařil sám a dopadlo to blbě. Ptáček opuchl. Takže doufám, že tentokrát ten quest dám v pohodě. Jako fakt se za to modlím. Já stejně budu muset uvařit barvivo, to mě tak došlo. Komplikace samé. Hej, ten kůň je retardovaný, se mně zdá. Pane bože. A když je ta drbna? Musíme rychle najít. Aha, ona je hned tady. Která to je? Typu, že tady tato tak vypadá. Já, to je ona. Bůh s tebou, dobrá ženo. Copak se tu něco stalo? Chraň Bůh. Máme tady svatý klid, nejak jinde. A co ten prázdnej hrob? Prosím tě, jaký prázdnej hrob? No, ten za vesnicí po cestě do Sázavy. Hned vedle řeky, na borovým vršku. Jak jsi přišel na to, že je prázdnej? To jsi ho vykopal? No, taky, že je. Čerstvě vyhrabanej a prázdnej. Těmahle očima jsem ho viděl. Pane na nebesích, co se mohlo stát? Zombík. Proč je vlastně mimo vysvěcenou půdu? Vždyť takovej je dobrý leda tak pro hříšníky. Většinou. Nechci o tom mluvit. Je to stará rána a nechci ji otevírat. A čí je ten hrob? No, kdysi dávno tu žil takovej mladej uhlíř se svojí ženou. Aha. Uhlířů tu bylo vždycky hodně, ale on pracoval sám. A pálit uhlí sám není nic snadného. To s ním nikdo nechtěl pracovat, nebo? Víš, byl to hroznej paličák, který se o svoji rodinu chtěl vždycky postarat sám. Aha. No, tomu rozumím. Pracovat na svým je vždycky lepší, než dřít na cizí. Jeho žena byla v očekávání, ale to tenkrát nikdo nevěděl. A jemu se vůbec nedařilo. Pomalu neměl už ani na jídlo. No a tak začal krást. Já ho chápu. Dívat se, jak tvoje rodina trpí, co mohlo dělat, když měli hlad? Kdyby jsme tehdy věděli, jak špatně na tom je, tak bychom mu určitě pomohli. Ale on si to nechal pro sebe. A chytili ho? No, zprvu se jen ztrácela vajíčka z kurníků. Ale potom začal brát všecko, co nebylo přibitý. A toho už pak chytli. Aha. Předpokládám, že za to byl tvrdě potrestán. Ani tehdy neřekl, proč to dělá. Dostal nařezáno důdkama přes záda a navíc ho vyhnali z ledečka. Spravedlnost zvítězila. Některým to nestačilo. Když řezník zjistil, že se nedočká žádného odškodnění, začal se hlasitě dožadovat, aby uhlířovi usekli ruce. Kdyby mu to richtář nakonec nerozmluvil, tak by mu je snad usekl sám. Tak to z toho vyvázl lacino. No to teda. No však, nakonec stejně pořádnému trestu neušel. Řezník ho dohnal? To ne. To prostě jenom boží mlejny domleli. Žena mu vykrvácela při porodu a vzala sebou k pánu i to dítě. To je mi líto. Ale aspoň věděl, že odešli na lepší místo. Tak, tak. Nebylo možné je zachránit? Nikdo u toho nebyl. Neměl nikoho, kdo by se mu o ženu postaral. No, ono se říká, že se tehdy s Bohem na dobro rozešel. A taky zanevřel na celou vesnici.
Nejspíš si to nikdy neodpustil. A nám asi taky ne. Boží cesty jsou nevyzpytatelné. Ale jak skončil? To po mně, chlapče, nechtěj. Uhořel, ne? Nebo něco takového? No tak, ženo, povídej, jak to s ním dopadlo? Řekla jsem dost, ale ty nevíš, kdy přestat. Je. Když se podívá na ten hrobeček. Tak, jdem za tím šášulou. On určitě vymyslí, co dál. To bude taky super s ním. Protože jak kde ho máme, šášu, já jsem nasednul na koně. To bude nejlepší. Tyve, jo, už je tady ten pes, už tady vyje. Náličím pacičky všech barev, tvarů a velikostí. No jistě ty. Pacičko. Nazdar. Aha. Už vím, kdo tam byl pohřbený. Nějaký mladý uhlíř. A tak začíná tragický příběh mladýho uhlíře, který se zaplet se samotným ďáblem. Necháš toho, jaký ďábel, vždyť ti říkám, no, byl z ledečka a chtěl sebe a svou ženu uživit sám, ale strádal. Když pak jeho žena otěhotněla, dal se na zlodějnu. Pícha ho svedla na cestí a propadl hříchu, duši svou zaprodal ďáblu, aby žaludek svůj naplnil. Chytli ho a potrestali, ale těm okradeným to přišlo pořád málo. Když mu pak žena i s dítětem umřela při porodu, vinil z její smrti všechny ve vsi. Prej i Boha. Když pak přišel čas splatit dluh peklu, o duši jeho ďábel nestál. Raději ženu i dítko mu vzal. I proklel uhlíř Boha a ten smrtelníka svým spravedlivým hněvem ze světa srazil. A duše uhlířova však tělo mrtvého nikdy neopustila. I vrátil se jako revenant. Aby záště se Bohu i člověku průchod dal a na živých se mstil. Ježiši, poslouchal jsi vůbec, co jsem říkal? Říkal jsi něco? Nevadí. Tak co mám udělat? Otázka zní, co by udělal ten revenant, aby se pomstil na místních za svý strádání. Co myslíš, učedníku? Kradl jídlo. Když lidem za života krat jídlo, tak co kdyby jim ho začal krást znova? Krást lidem jídlo. No taková hanebnost, že se nestydíš. Možná jen pár vajec z kurníku, jak říkala Drbna. No to by nebyl zas takovej hřích. Ale dojde jim, že za to může ten revenant? A když místo nich dám uhlí, to by je mohlo trknout. A krmě jejich změnila se v popel. Demagor. Dobře, řezník. Drbna zmínila i řezníka. Tomu prej pěkně pohlo žlučí, že uhlíře podle něj potrestali málo. Jejich maso pak revenant dotykem svým zlovolným zkazil. Jak to? Tak zkažený maso je klasickým příkladem moci revenanta. No to je samozřejmě. Já myslel, že mizerný práce řezníka. To taky. Takže musím maso u řezníka vyměnit za zkažený? Ale dej si bacha. Ať je to samý maso z krávy, ti slepici ani revenant neudělá. Jasný. A co jeho žena a dítě? Bez pochyby bych chtěl pomstit jejich smrt. A jakže zemřeli? Při porodu. A voda změnila se v krev, když uhlířova láska v revenantu v hněv se obrátila. Není to nic originálního, ale zas je to prověřený. A když to uděláš v lázních, tak o tom bude vědět každej. A jak to mám udělat? Někomu by mohlo být podezřelý, kdybych sebou po vsi tahal vědro krve. Žádnej strach. Znám jeden lektvar, se kterým by to mělo jít samo. Lektvar. Proklíná Boha. To už je vážný. Co tak nejvíc lidem připomíná Boha? Tak kostel tu nemají. Ale každej to bude mít růženec. Nic jinýho mě nenapadá. No to je ono. Když se lidem začnou ztrácet růžence, tak z toho nebudou mít klidný spaní. Chceš, abych ukradl růženec? To je... Nebo spíš vyměnit. Za co zas? Za uhlí. No, za nic. Aha. Skvělý. Takže, vyměnit vajíčka za uhlí,
vyměnit maso, obarvit vodu v lázních a nakonec vyměnit. Vyměnit, ano, ano. Snad jo. Ale když tě ještě něco napadne, tak se vůbec nežinýruj. Zkus se třeba poptat kolem obchodníků nebo rychtáře. A co když mě přitom někdo uvidí? No to nesmí. Jinak to dopadne jak v Sázavě. Když na sebe přitáhneš moc pozornosti, tak si to pak každej hned spojí. Jasný, takže hlavně nenápadně. A jak poznám, že se mi to povedlo? Na návsi tyhle věci asi ohlašovat nebudou. No to já už budu vědět. Jakmile se začnou bát, tak za mnou polezou s prosíkem. Tak směle do toho, Jindro. No, tak to je hustý. Jasně, hned se do toho pustím. Měj se. Tak to je fakt bomba. Takže čím začneme? Potřebujeme... Začneme u Richtáře. Tam máme taky docela důležitý úkol se zeptat. On tam má nějaký info. Totiž. Je tu vůbec. Taky taková otáha, on tu vůbec není. To je vůl. Richtářu. Kde je sakryš? Tady je písař. Richtář někde chodí, evidentně. Si dám maso, mapu. Obarvi vodu. Vyměň maso u řezníka za zkažené. Tak pojďme se podívat k tomu řezníkovi. Jaké potřebuju? Vážím si toho, že jsi přišel. Ano, ano. Dobře, tak to mi to neřekne. Kuřata. To by nemělo být problém. Dobře. Tady ty asi nemusím měnit. Tady to asi taky ne. Já mám strach, že tady to mám taky vyměnit. Ale doufám, sakra, vylomit zámek nechci. Krást nebudu. No počkat, ale tady musí být ještě nějaký maso, ne? Potřebuješ pomoc? Potřebuji zjistit, co to za maso, vole. A co je toto za maso? Mi neřeknou, aha. A v udírně, nebo co to je, něco je? Ne, není. A tak to nebudou jenom kuřata, ne? Musím počkat do noci ideálně. Dobře, koupíme si kuřata, jestli máš. Pochválen buď Ježíš. Jasně, obchodovat. Koupíme všechny, peníze na to mám. Ne, odstavit nechci. 4 ze 4, dobrá. Co by ještě mohla mít, tak logicky, ho. Konina. Počkej, tak dáme 5. Vždycky od všeho nakoupím 5. Koninu snad nikde mít nebudou. Zaječí maso, to asi, no, taky zkusíme. Člověk nikdy neví, ještě vepřové maso. A teď si počkáme do noci. A uvidíme, co z toho. Tohle maso je moc čerstvý. A jo. Určitě to byly kuřata. Tohle ne. Musí to být stejný druh masa. Já vím. A proč tady to nejde vyměnit? A tady to taky ne. Uložíme to. Proč nemůžu? Nemáš sejvovici, do prdele. A teď mi nikdo neprodá. Kurňa, to je na hovno. Tak já to je aspoň to. Kdo je tam? Odpověz! Nikdo. Chceš pomoct? Nechci pomoct, v pohodě. Potřebuji nám zjistit, co máte za maso. Je hněč, ale budu ho potřebovat hromadu, jestli mám vyměnit všechno.
Vymění hnečí, budeš poslat 25 kusů do prdele, jehňata. Ale asi je... Máchat nějaký nepravosti? Se neplížím pod mě, to se ti zdá... Jehničí, sakra, kde to najdu? Kde najdu jehničí do hřídě? No, koupíme ho asi další den. To bude nejchytřejší. A další den asi pořídím i tu sejfovice, ať to můžu ukládat průběžně, ať to zase neposeru. Se moc dobře znám totiž. Velice dobře se znám. Tak, ale to je hněčí. Kam kvůli tomu vyrazit, sakryš, přemýšlím. Takhle, stejně budu muset vyrobit ten lektvar na tu vodu. Ke kterému nemám ten recept, že? Super. Takže to nemám čím obarvit. Jdem se zeptat na tu vodu asi. Je tady nebo někde chrápe? Někde chrápe do řitě. To je složitý. No já pozbírám ty věci a pak se uvidí, co dál. No, takže nakonec jsem to vyřešil, takže jsem si ten recept koupil. Už mě sral. A jdeme si to uvařit. Ty. Dáhni. Potřebuji uvařit recept. Tak, začneme alchymii. Lektvar neodolatelnosti. Počkej, jak se to přiblížím. Jeskyní houba, šalvy, jeden měsíček, kostivál. Recept na lektvar a sobě neodolatelnosti pro pana já, ptáčka už. Neodolatelný až. Nachystej. Počkej, má to další stránky? Ne. Nadr šalvy. Nakonec přidá jeskyní houbu a už nevař. Potřebujeme ty věci. Prodáš mi to, Nikodéme. Jeskyní houbu má. Takže dál potřebuje šalvěj. Měsíček. Ty věci tam potřeboval ještě. To už jsem kupoval, ne? Šalvěj. A ještě něco, sakra. Hermánek, jeskyní kopřiva, kozlík, kostival. Možná, teď si nejsem jistý. Jdu se podívat. Kostival, jo, dobře. Takže, nachystej si... Hrst šalvy, hrst měsíčku, dobře. Já tady nemůžu zůstat. Talíř. A kam se tam nachystat? Dokončit. Olej, víno, voda. Kořálka. Přesypací hodiny. Talíř. Tak inventář. Jeskyní houba. Kostival. Měsíček, šalvěj. Tak, a jak to tam je? Já se nevyspím. Nadrčal věj. Já se prostě nevyspím. Šalvěj. Měch, přesypací hodiny. No počkat, a co s tím? Talíř, jo. Použít. Já to asi posral. Inventář. Proč to nemůžu použít? Ježišmarja, ten úkol neudělám kvůli tomu, že neumím vařit. No mě je zle. Proč to nejde použít? Já to nechápu. Měch. Inventář. Třeba když dám šalvy sem.
musím nějak ale nadrtit. Jak to mám udělat? Neví někdo, jak se vaří? Pane bože. Co jsem udělal měch? Bomba. Já se nevyspím. Ale to stejně s tím nic nejde dělat. Já se prostě nevyspím. Moždíř. Už to sere. Co s tím mám dělat? Nápověda. V laboratoři na pravém okraji stolu je herbář, ve kterém jsou znamenány veškeré informace. Vždy postupovat přímo podle návodu podržením E u návodu v receptáři, to je debilní. A furt to nefunguje. Tak já už nevím, co s tím mám dělat normálně. Tak znova nápověda. Co jsem udělal? Jo, aha. Na pracovní stůl, dobře, další stránka. Tak co, samotné vaření lektvaru, různě komplikované, prvním krokem, ale vždy nalití náhledu lektvaru, který najdeš v polici po levé ruce, aha. Přidání ingrediencí do kotle z police. Třeba si dát pozor na přípravu, protože některé... Složitost, tak už vím. Takže. Nachystej si vodu. Nachystáme si vodu. Olej, voda. Já se prostě nevyspím. Já asi taky ne dneska, než to uvařím, tak to bude trvat hodně dlouho, evidentně. No a co teď jako? Já mám strašně, když dám použít. Já tady nemůžu zůstat. Měsíček, šalvěj. Aha. Už jsme se někam dostali, moždíř. Pozor. Už to začíná jít. Už jsme doma. Tak. Dobře, co dál? Hoděj do kotle a vař 3 otočení. Přidej měsíček a kostivál. Aha. Dobře. Já jsem jsem udělal. Takže, 3 otočení, že? Ticho! Tak, je v přesypací hodiny. Zahájíme čas. Dobrý, už se vaří. Ustane. Já mám pocit, že to nedopadne dobře. Ježišmarja, já už myslím, že jsi to převařil. Co tam házíme dál? Šalvěj tam máme, kostival tam nahodíme. Měsíček tam nahodíme. To bude ňamka, pane ptáčku, nebojte. A vaříme. Tak, teď počkáme. Až to přestane vařit a hodíme tam houbu.
Jsi to asi přehnal s tím vařením. Co je? Jsem to asi přehnal s tím vařením, ale to nevadí. Určitě z toho pan ptáček neumře. Tak, už se dovařilo. Jeskyní houba. Tak, a dokončit. No, nádhera. Výborně. Dokonce to i souhlasí. Tak teď se vrátíme zpátky do Sázavy a dáme to ptáčníkovi. To jsem zvědavej, to já. To jsem hodně zvědavej. Tyjo, teď mě překvapilo, že pan ptáček jel do lázní, jako. Já měl za to, že tam balí nějakou ženskou, jeho pravou lásku, a místo toho, aby jí balil, tak jel do lázní. Rozumíte tomu? To je fakt dement. Ani tady není, tak co je? Jsme tady, ne? Nebo že by byl ještě dál? Jo, aha, on je tady ve stanu někde. No, klasicky s ženskou. To je ta pravá láska jeho. Kdo je to? Nikdo. Tak co potřebuješ? Co? Ukaž se! Sehnal jsem ti ten lektvar od šarlatána. Šarlatána? Je to mudrc, který papežovi vyléčil líný moudí. Jasný. Každopádně ti děkuju, Jindro. Jakmile se napiju, každá ženská v okolí mi padne k nohám. Ale já chci jen tu nejkrásnější bytost na celý boží. Ale bavíme se spolu v lázních. Vesníková dcera, já vím. A co pak? Schůzka. Já a ona pod krytem noci. A ty jako můj herold vzletných slov. A ty mi budeš zpovzdálí napovídat z knihy básní. Cože budu dělat? Tak to je bomba. Tady máš knihu básní, budu potřebovat nějaký čas na přípravu a ty zatím studuj. Nauč se to naspaměť, budeš mi to předříkávat. Učit se básničky? Já? To nezní úplně jako moje... Teď se seber a sypej dělat něco užitečného. Stav se za pár hodin. Musím se oblíct a učesat a nějakou dobu zabere, než začne působit ten lektvar. Ahoj. Dobře. To nechcu, chci nasednout. To je fakt blbec ten ptáček. Co všechno mu ještě budu dělat, jako? To je magor. To je nemožný. Si přijedu rovnou teda k němu do hradu. A půjdu studovat ty básně. To bude teď ideální asi. Půjdem sem. Nevím teda, kde bude pan ptáček z patej k latríně, půjdeme. Nastudujem ty básně. Tak, nafotíme to. Aby se neřeklo. Se tady připravím. Dobrý. Noc milá, milování bez vydání a píseň o ožnách, nebo co? O ženách, aha, já neumím číst, dobrý. Typu, že to kdy máme čekat, se rychle podíváme. Questy. Počkej, než se pan ptáček připraví. Tak se nás jenom podíval, ještě za Zindra. Víte co, pojedem do lázní, mě tak teď došlo. Jo, pojedem do lázní a počkám, až se pan ptáček připraví. Tak, pan ptáček už je ready. Kde pan ptáček? Doufám, že to není za tím zámkem těžké, jako to mě mrdlo. Doufám, že nahoře. Modlím se za to. Jo, vyzvednu pana ptáčka, dobrý. Jsi připravený, pane Jane? Jindro? Něco je špatně. Otevři, nebudu mluvit ke dveřím. Tak se ukáž. Ten lektvar byl nějaký divnej. Svědí mě celý ksicht. Jak vypadám?
Bez urážky, pane, ale docela se mě vyděsil. Vypadáš, jak kdyby strčil hlavu do vosího hnízda. Proboha, já jsem to věděl. Schůzka s Karolínou je v prdeli. Co mám dělat? Musíme počkat, až to přestane působit. Nemůžeš se dvořit mladé dívce, když vypadáš jako oběť moru. Kurva! Máš pravdu. Musí to počkat. Stav se za mnou zítra, Indro. Budu to muset zvládnout bez toho lektvaru. Ano. Dobře, stavíme se zítra. Chceš jen lektvar, který by panu z ptáčkovi pomohl s vyrážkou. Pánbu, pozdrav. Co tě trápí? Trápí tebe. Už ta vyrážka zmizela? Ne, nezmizela. Říkal jsem, že máš den počkat. S Bohem. To je blbec. No jo, něco k jídlu bych si dal. Jdem na to, jdeme si dát něco k jídlu. Pan ptáček je idiot. Tak jo, už prej zmizela vyrážka. Uvidíme, co nám řekne blbeček. Zdáš Bůh. Co chceš? No máš furt tu vyrážku. Už ta vyrážka zmizela? Je pryč. Jsem zas krásnej jako dřív. A ten zasranej šarlatán si to pěkně odskáče. Vzhůru za láskou mýho života. Tak můžeme. Ježišmarja, rychle. Rychle najít fotoaparát. Tady píseň o ženách. Pohni sebou. Nechci přijít za Karolínou pozdě. Jo, už jdem. Já si myslím, že už jdeme pozdě, ale to nevadí. Jsi jak posranej ptáčku, ale... Ježišmarja, to zase přeskočím. To znám. Tak jo, jsme tady. A teď se uvidí. Chovej se, Jindro. Jdu na to. Jak víš, že to bude ona, kdo vyleze a ne někdo jiný? Dostala šperk a dopis. Že jo? Víš, že přijdu? Teda, že přijde její tajnej ctitel. Co mám dělat já? Co asi, tupoune, napovídat mi z té knihy básniček? Tak napovídáme. Schovat se. Kdo tam? Nevidím tě. Tvůj nejvroucnější nápadník má drahá paní. Aha. A máš jméno? Co je po jméně? Co růží zvou i zváno jinak? Byla by furt... To je blbec. ...tejná kytka, nebo ne? Jindro, začni. Počkej, ty budu muset rychle asi. Co říkáš? Neslyším tě. Dáme milování bez vídání. Milování bez vídání je jako noc bez svítání. A vídání bez mluvení jako pole bez osení. Milování bez píchání je jako noc bez svítání. A svítání bez mluvení jako pole bez osení. Ne! Ježišmarja. Ústa mít a nelíbat je jak zrno nezbírat. Milovat a nelehat je jak pole nesekat. Ústa mít a nespívat je jako spát a nezívat. To je blbec. Milovat a nelehat je jako pole nesekat. Pst, co to herkot meleš? Proč syčíš? To jsem tady jen vyplašil divokou husu. Počkej, teď nevím. Milovat tě tehdy budu. Milovat tě tehdy budu, dokud s tebou léhat budu. Když mi dávat nebudeš, brzo i mne pozbudeš. Co to je? To je za vlastníčku. Milovat tě tehdy budu, dokud s tebou píchat budu. Když mi dávat nebudeš, brzo se na tebe vykašlu a půjdu jinam. Sakra, Jindro, co tu plácáš za kraviny? Já? To ty jsi. Ty jsi ale zvláštní. Tak prapodivnou poezii jsem v životě neslyšela. Kde bereš ty slova? Uteč. Tak se to teď nosí ve Francii. Už mi do toho nekecej a nech to na mě.
jak se ti to líbilo, má lásko? Bylo to... no... To se nepovedlo. Jde na tebe táta, zabije tě! Kdo to tam mluvil? Jestli to byl nějaký floutek, tak ho vykuchám. Já nic neslyšela. Ale jo, šlo to přímo tady spod okna. Nějak se mi to nelíbí, tam podívat. Ne, asi bychom... Jsi tu ještě? Tady jsem, má lásko. Jak bych mohl odejít? Jde na tebe táta, zabije tě! Nezabije. Půjdu tam, kde by ho to ani nenapadlo. Jindro, jdu na věc, ať se děje, co se děje, kryj mi záda. Ježišmarja. Tak tady seš, chlíváku! Teď poznáš, jak si řezník váží cti svý dcery. Zabav je na chvilku. Máš co vysvětlovat, parchante. Ježišmarja, posraný ptáček. Chceš ty smrade, co pak se sluší potloukat se takhle v noci venku okolo domu počestního měšťana? Sbírám hřbitovní kvítí. Přišel jsem si posbírat hřbitovní kvítí, vidíš? Jo, tak hřbitovní kvítí říkáš. A kde máš kytku, hm? Právě jsem začal, když mě vyrušil nějaký idiot. Samozřejmě, tím nemyslím tebe. Už mám těch tvých keců dost. Ještě slovo a neznám se. Ježiš, to je blbec. Co tady sakra děláš? Vypadni! To je blbec. Vypadni nebo zavolám tátu! To je blbec. Co to bylo? A co ti zdálo? Sousedé jsou trochu hlučnější, není se čeho bát. Já bych přísahal, že dobrý. To je zevnitř mýho domu. Co mi vůbec chceš? Někdo mi leze za dcerou. A hele, vyjdu ven a najdu tady tebe. Náhodička, co? Jo. S pravdou ven. To je šernej omyl. Tvoji dceru jsem nikdy neviděl. A jestli je ti podobná, tak ani na ní nejsem zvědavej. Ty zasranej. Co si myslíš, že děláš? Nikdo tě sem nezval. Ptáček. To je blbec. Běž se dvořit dámám na dvůr. Aha. Teď už mě neoblafneš. Slyšel jsem to úplně jasně. Co to hergot bylo? Jen večerní vánek, který fouká do komína. Ten může vydávat různé zvuky. Mm-hmm. Tak větříček. Znělo to dost jasně, jako lidský hlas. Tma a strach umějí člověku pěkně zamotat hlavu. Ale neboj se. Jsem tu já a rvát se umím. Ostatně, ty tví pacholci taky vypadají jako chlapi od rány. Takže se mi to opravdu jenom zdálo? Já to taky slyším. Ale hovno. Ale... jestli to byly opravdu hlasy, za to ruku do ohně nedám. Pánové, jak tu stojím, tak přísahám, že jsem nic neslyšel. Říkáte, že jsem blázen? Je mi jedno, co seš. Zajímá mě jen to, proč stojíš pod oknem mý dcery a jestli seš to ty, kdo s ní předtím mluvil. Naprosto jasně jsem to slyšel. Proč to neřekneš hned, že hledáš toho chlápka, co tu byl přede mnou? Ha, já věděl, že tu někdo byl. Kdo to byl a kam zmizel? Mluv! Nevím, kdo to byl, ale hned jak vás viděl přicházet, utek. Možná seš starý, ale pořád nebezpečný. Stejně zníš jinak než ten druhý hlas. Kam ale zmizel? Musel jsi to přece vidět. Ledaže toho druhýho kraješ. Ticho? Ne, říkala jsem ti to, vypadni! Víš, ty blbec. Zmiz, ten by nezbalil ani spacák. Začne nespívat. Já jsem skutný hory, koudelníkův syn. Co to má kurva znamenat? Právě mi s tebou došla trpělivost. Pokračujeme s tím. Já jsem skutný hory, koudelníkův syn. Okamžitě tu chce stať zvát. Na kopečku stála, plakala. Jezu Mária, volala, Jezu Mária, Jezu je mi ne, bude-li to chlapec nebo ne, bude-li to chlapec nebo ne. To snad není možný. Jdeme chlapi, je to magor. Za chvíli se uporaj stráže, že tu v noci řve jak na lesy. Ještě by nás do toho taky zatáhl. Jestli tě ještě někdy uvidím, tak se neznám. To není dobrý. Cože?
Ty máš tu drzost se tu zase ukazovat? Stačilo ti varování? Stav se ráno za vtáčkem. Tak to jsem zvědavej, ty vole. To jsem hodně zvědavej. Ale jako strašně moc. Ale tak uvidíme. Co z toho bude. Dávám koně. Nasedneme na koně a jedem. Za ptáčníkem, to jsem zvědavý, co provedl ten hňup. A kde je vůbec ten ptáčník? Jo, je tady, dobrý. Tyhle jsme přijeli až k ním. Tak musíme zase jet teď, on nevystoupí ten Jindřich. Jdeme. Nějaký jsi mrtvej. Tak ještě chvilku počkáme. Uvidíme, co z toho bude, ty vole. Já jsem zvědavý, jestli jako uspěl nebo ne. To nevíme, ty vole. Já nevím, kdy jsem to zjistil vlastně minule. Ale zpěv určitě zabral. A měl jsem to změnit téma, podle mě. Bůh s tebou. S čím ti můžu pomoct? No, jak to padlo? Jak to šlo s Karolínou, pane Jane? No, bylo to strašný, Jindro. Strašný. Jak to? Básničky na ní nezabrali? Co jsi mi to vůbec povídal? Karolína nejdřív myslela, že jsem lupič a tak jsem se jí to snažil vysvětlit, ale nedala si říct. Ať prej hned vypadnu, než zavolá tátu. Ještě, že se mi ho povedlo zabavit. Jenže teď si myslíš, že jsem vesnický idiot. No, máš můj dík, Jindro, ale každopádně u Karolíny jsou dveře zavřený. Budu se muset podívat jinde. Zas budeš psát milostný dopisy? Na dopisy kašlu. Představ si, že ta slípka neuměla ani číst. Aha. Škoda. Přišla o něco velmi jedinečného. To se ví, že přišla. Tady máš, Jindro. Čti. Zcela jistě oceníš můj jemnocit a talent. Čti a uč se od básníka. Měj se. Ptáčku v milostný dopis jsme získali, dobře. No a to znamená, že já se teď přesunu. Počkám 2 hodiny. A ukončíme tady tu sérii. Už máme všechno za sebou, co jsem tak chtěl odehrát, ty zajímavější části. Samozřejmě ještě bychom mohli zahrát Johanku, ale to už mě z té hry fakt mrdlo. Upřímně zcela. Takže to už fakt ne. Já jsem rád, že se toho zbavím. Na tom hardcore režim je to fakt hardcore a už to... Evidentně nejsem dostatečně velký fanoušek RPGček na to, aby mě to na ten hardcore bavilo. Což nevadí samozřejmě, je spousta lidí, kteří to bavit bude, ale... Já úplně nebudu cílovka, mě bavilo to klasicky. Ale tady to třeba vůbec, jako už potom. Tak ten ptáček dojel teprve sem jen tak mimochodem. To si asi ještě načekáme, tak já tam dojedu a počkám na něho, to bude nejlepší podle mě asi. To bude ideálka. On se tady jede jak kdyby se nikam nespěchal, jako i když. On se jako teoreticky evidentně nikam nespěchal, když tady scháněl Borku. Ale to nevadí, takže dojedeme na místo aspoň. Tak, pan ptáček konečně dojel, takže jdem za ním. A odjedem stříc osudu. Jasně. Konečně vytáhnu paty a podívám se do světa. Přesně. Tak jdeme na to. Konečně mám pocit, že děláme něco, co má smysl. Pomáháme zachránit krále. Místo záchrany královského ochmelky... Bych chtěl najít toho parchanta, co mi zabil rodiče. Dostat zpátky meč a vykuchat ho s ním. Hlavu vzhůru, Jindro. Mám takovej pocit, že na to taky dojde. A nebude to dlouho trvat. Jedeme, pánové! Audentes fortuna juvat! Tak jo, tak asi konec, už úplnej tentokrát. A uvidíme, jestli se ještě něco bude dít. Už můžu dát jenom escape, aha, dobře.
Tak jo, takže konec. Ukončili jsme tuhle tu hardcore sérii. Všem děkuji za sledování. Budu rád, když like, odběr, komentář a uvidíme se u nějakého Steel Divisionu nebo něčeho takového. Takže čus.